Kolik ti je let a jak se jmenuje? No, mně už je let, já jsem se narodil těsně po druhé světové válce a jmenuji se Mirek. Je mi 17 let a jmenuji se Antonín. Je mi 67 let a jmenuji se Ester Čaško. 26. Jaký je tvůj oblíbený sport? Můj oblíbený sport, no tak mám jich několik, ale budou to hlavně bruslení, běžkování a olympijský zápas. Já už dlouho nesportuju, děvče, já už jsem mrzák. A koukáte se na nějaký sport rád? Koukám se. Hlavně na ty, na kterých vyhráváme. Přečetl jsi někdy celou Bibli a vyčistil jsi dneska ráno zuby? Bibli jsem přečetl, protože jsem musel na škole celou přečíst a ráno jsem si zuby čistil. To jsem stihl. Zuby si čistím, no. Několikrát denně. Bibli jsem přečetl, možná ne celou, ale přečetl. Bibli jsem si vyčistil a Bibli jsem si přečetl. Ráno si čistím zuby po každý a Bibli už jsem přečetl. Další otázka je taková specifická. Jaký je se děje ve speciální teorii relativity? Tak to musí být kontrakce délek a dilatace času. Ano, správně. To je zajímavý téma na strašně dlouho vyprávění a to se člověk musí zahloubat a pak zjistí, že nic neví. Můžu si to přečíst? Jaký je se děje ve speciální teorii relativity? Já fyziku moc neumím, ale Einstein to asi dobře vymyslel, jak se to světlo a čas k sobě vztahujou, ale já to nevím. Znáš všechny desatera? No, skoro no, kdysi jsem je uměl, ale nějaký bych dal, no. Si otce svého i matku svou. Všech 10 asi bych je dala dohromady. Ale nezačíná to tím, nebudeš mít jiného Boha, ale já jsem Hospodin tvůj Bůh. To je začátek. Jaké je podle vás nejdůležitější přikázání? To je zajímavá otázka. Jo, bylo to fajn. No, já myslím, že to musí být přikázání, ve kterém se říká hlavně ty přikázání, které mluví o bližních a myslím, že to, že máš milovat bližního svého nebo nějak. Kdy byl postaven náš kostel? 1781 byl toleranční patent a myslím, že 88 je tam nad tím a je to možné. Ale tak 1780. No, helej, 1700, no, helej, ne, to ne. 1788. Děkuju, já jsem chtěl říct 87, no, ale to začali kopat, jo. Řekneš nám nějakou tvoji dobrou vzpomínku? Dobrá vzpomínka. Vzpomeň si na poslední výlet na kole. Poslední výlet na kole s kurátorem, no. To byl hezký ten, to jsem si moc užil. Vzpomínka. Moc krásnou vzpomínku mám tady na ten kostel. Tam naše děti si hrály na pana faráře. Chceš jet na kole? S náma na výlet. Tak mám třeba moc krásné vzpomínky na porody smrti. Dobrých vzpomínek mám strašně moc, akorát se na ně nemůžu vzpomenout. A jak často chodíte do kostela? Občas zajdu, nechodím nějak pravidelně, ale občas zajdu. Jak dlouho a jak často chodíte do kostela? Chodím do kostela celý život, protože tatínek byl farář a pak jsem byla farářka já a teď jsem ráda tady v Moravči jako chodkyně. Jak dlouho? Pak, když můžu, tak každý týden. Dlouho, hodně dlouho. Desítky let. Dlouho asi od malička. A jak často? Snažím se co nejčastěji, ale nevím, jestli to vyjde, ale snažím se každou neděli. Kolik stál rohlík, když jsi byl malý? 30 halířů. To taky pamatuju, stál 30 halířů. Jakou bys chtěl mít super schopnost? Super schopnost.
Já bych asi chtěl umět dýchat pod vodou. Asi umět se teleportovat. Tak to je super. Chtěla bych být super odvážná. Super schopnost. Chtěla bych se umět ovládat. To by byla moje super schopnost. To mi nejde. Tak bych považovala za super schopnost. Se ovládat. Schopnost asi nevím, ale chtěla bych dobře a včas umřít. Dobře umřít. Chtěla bych mít super schopnost, abych viděla, když se mi něco stane, nebo když se někdo stane. Nebo nějaký člověk. To já snad mám všechny, který potřebuju. Tak děkujeme za rozhovor. Tak děkujeme za rozhovor. Ráda se stalo. Dobře, děkujeme za váš rozhovor, pane Toší. Tak děkujeme za rozhovor. Nemáte zač, to jsem rád. Dobře, tak děkujeme za rozhovor.